Čabas lidi, já vás vítám u mého gameplaye na hru Farming Simulator 2013. Tato hra je vlastně o tom, že máte vlastní farmářství a já se vám v krátkosti teď pokusím uvést, o čem vlastně tato hra je, co zde děláte a tak dál. Kdo už je nebo dělal někdy farmáře, tak určitě ví, o co se jedná. Tak, teď tady zrovna orám pole, abych do něj mohl zasít. Teď nevím, jestli jsem tam dal ječmen, myslím, že ječmen. Tak, a my si tady zapneme v... Ne, kecám. My tady máme, vysvětlíme si, co zde máme za varianty. Máme tu změnit výběr nástroje, to znamená, že teď máme vybraný tento pluh, myslím, že se tomu říká pluh, a můžeme vybrat toto závaží. S tím závažím se nedá nic dělat, dá se pouze zvednout váha, což znamená, že pojede nahoru. Tady už máme trošku bohatší možnosti, můžeme zvednout pluh, to si ukážeme, zvedneme, zase ho za zpátky snížíme, můžeme ho otočit, tak víte, prostě se otáčí. Můžeme umožnit vytváření polí, což dělá třeba tamhle na trávě, že budeme mít pole ještě. No a nebo můžeme složit pluh, to ani, jo, to znamená, že bude prostě nefunkční, že bude prostě v rovině. My si tu ale zmáčkneme písmenko H a bude za nás všechno dělat náš zaměstnanec. Víte, že mám 7000, to znamená, že to je super, super. Mám tady svůj trakturek, já vlastně jsem dal zaměstnancovi dělat tuto práci, protože to mě příliš nebaví a já tady teď budu sít ječmen, vidíte vpravo obrázek ječmene, teda jestli poznáte ječmene, jestli to teda nepoznal, ale dobře, tak najdeme se takhle jedním kolem dovnitř, aby jsme měli pokrytý úplně všechno. Navíc u této hry můžete změnit i kameru takhle dopředu, že vidíte normálně z traktoru, což je taky určitě perfektní. Na co si dávat pozor, pokud máte ještě tyto staré vozy, určitě si dávejte pozor na to, abyste nepřekračili rychlost, jako se to teď stalo mně, protože nemůžete jet více jak 20 km za hodinu. Jakmile dosáhnete 20 km za hodinu, už vám píšou upozornění, že jste dosáhl maximální překročené rychlosti a že byste měl zpomalit. Jinak se vám nevím, jak se tady tomu říká, tady secí stroj, jinak by se vám secí stroj vypojil. Můžeme si to konec konců ukázat, já to rozbombím na plný pecky, co mi to umožňuje. A vidíte, odpojil se mi, teď vidíte, že je odpojený, takže já se zase připojím, trošku si couvnu, ať nám tady nechybí ten kousek, tak a pojedeme dál. Já se pokusím to tady nějak co nejrychlejš ukázat, ono nejhorší taky je, že potom musíte udělat ještě hnojivo. Já tady najmu asi pravděpodobně jako zaměstnance, on to zase udělá za mě a pustíme se na další věc. Když už máme takhle zasito, tak si vezmeme tady hnojivo, ale musíme, že jo, mít nejdřív volný traktor. Traktor máme jeden tady, tady jsem zrovna vysypával svůj náklad, vidíte, je to normálně město, kde si můžete jezdit, tamhle máme telefon, kdybychom chtěli infolinku a nakoupit nějaké věci a tamhle máme bankomat, můžeme si půjčit od našeho, nebo od, prostě od banky si můžeme půjčit a banka nám vyplatí, je to myslím, že po 5000 dolarů, aspoň tak jsem to tedy čet. Co tady máme dál? Pojedeme nahoru, tím se dostaneme vlastně zpátky na tu naší farmu, je to opravdu obrovské, já vám ukážu, jak to vlastně v celku celý vypadá, protože si to teď projedeme a tady ten kopeček mě zabíjí, to je hrůza.
Každopádně, my už tam skoro budeme, to tady hnedka, tady, tam už vít nějakou stodolu a tak dál, to už... Ne, kecam, kecam, tady je vlastně teprve město, teď jsem se trochu spletl, protože ono to vypadá tak nějak podobně. Každopádně vpravo můžeme vidět obchod, ten je tamhle, vidíte ho, ta modrá budova, světlomodrá, tak tam se pojedeme taky za chvíli podívat, ale to až nabereme nějaký ten ječmen nebo nějakou tu oves a pojedeme jí vyložit a dostaneme za to zaplaceno. Nevím teď, jestli tam mám nějakou uloženou, myslím si, že by tam něco málo mělo být. Jinak ještě jsem zapomněl zmínit, že pokud máte rádi livestreamy a živé vysílání, tak určitě nezapomeňte navštívit můj druhý kanál, který 100% najdete v popisku videa. Tak tamhle máme to pole, který právě obděláváme. Jak vám to ukázat? No je to úplně vlevo, právě za tím barákem nejde moc vidět, jde vidět jenom kousek. No a zde už máme vlastně celkově vzhled té naší farmy. Tady máme zvířátka, měl by tady být kohout. A my mu sem pak dáváme slepice. A dostáváme vajíčka, který taktéž můžeme prodávat. Já si tady kouknu, jestli tady mám uložený nějaký ječmen. Pokud ano, tak se nám to naplní a my ho pojedeme hned odvést. Jo, super, mám. Mám. Důležitý je nahrabat si co nejvíc peněz hned na začátku. Já si neuvědomuji, že bych vůbec, vlastně ten profil je novej, takže si vůbec neuvědomuji, že bych, nebo vím na 100%, že jsem žádný ječmen ještě dovnitř nesypal. Každopádně ječmen tam byl, takže už je tam nějaký od začátku, ale přepneme si takhle kameru, ať je to hezčí. Co mě trochu mrzí, co mě trochu štve, je chování aut, když nabouráte, protože když nabouráte, tak, jo, já jsem říkal, že to vezmu kolem krámu, protože když nabouráte, tak se úplně nějak, já nevím ani jak to popsat, prostě úplně se nadzvednete, různě přeskakujete, přitáčíte se a tak dál, vůbec to není reálný prostě. A tady máme ten krám, tamhle jsou vlastně nějaký makety, a my si tam stoupneme tamhle na políčko, nevím, jestli jde vidět, nejde. Tak vevnitř je políčko a tam máte vlastně všechny stroje ke koupě. Máte tam mnohem lepší stroje, než je tohle. Tohle je prostě, jak jsem říkal, jenom to začáteční, protože jsem nedávno, dejme tomu, že jsem tohle hru hrál zatím asi hodinu. Jinak předtím jsem ji samozřejmě už hrál, ale asi tak. Tak my se pustíme trochu do normálního hraní, já furt vysvětluju a vůbec pořádně nekomentuju. Co bych řekl k této hře ještě, tak určitě v ty stroje vypadají celkem reálně, si myslím. Je to hodně dobrá grafika, je to hra z roku 2013 vlastně. Tomu napovídá název, který nese Farming Simulator 2013. Je to hodně reální, je to prostě, přijde mi to fakt hra už trochu na úrovni, tady můžeme natankovat, vidíte, dole mám 114 litrů, takže tankovat ještě vůbec nemusím. To je samozřejmě další úkaz toho, že jsem začal hrát před chvílí. Tak, klávesou Q to nyní vyložíme a koukejte se na moje peníze, mám 6820. Vyložíme ten ječmen a máme 10... 11, 12, 13 tisíc. Mimochodem, co je asi ještě tak nějak nutno dodat, ve hře máte svůj iPad, myslím, iPad, tak si ho otevřeme. Ne, je to, já tomu říkám iPad, protože je to na ičko, je to PDA, PDAčko, máte tu mapu, normálně můžete jezdit podle toho jako radar. Dál si překlepnete jíčkem na předpověď počasí, samozřejmě můžete se kouknout i dopředu, jak bude, ale to je vám celkem asi k ničemu, to nějak vůbec nesledu. Dál tu máme ceny, cokoliv stojí, takže vidíte, že já jsem teď prodával ječmen, ten je dražší než pšenice a jelikož ještě nemám stroje na to, abych mohl dělat dřepku například, tak bohužel to dělat nemůžu.
A hlavně ani nemám nějak pole na to, abych tyhle věci dělal. Zatím prostě nemůžu. Tak, dál tu máme finance. Dneska jsem si koupil nový vozidla. Měl jsem vlastně v začátku nějakých 10 tisíc, tuším, 12, možná 11, nevím. Každopádně máte tady finance, přehlednou statistiku, což tak určitě dává té hře nějakou tu realističnost, abyste vlastně věděli, kolik jste utratili, kolik vám co vydělalo a tak dále a tak dále. Například máme tady výdaje za dobytek 0 dolarů, protože ještě žádný dobytek nemám. Ale zase si můžete všimnout například, že výplata mest, což jsou vlastně zaměstnanci, tak těm jsem dal už 813 a furt to roste. Příjem ze sklizně 12 000, protože už jsem teďko odvezl druhou várku. Příjem z mise nedělám zatím, protože na to ještě nemám stroje, a ostatní celkově jsme 1722 v plusu, což je dobrý na to, že jsem koupil za 9000 stroj, hlavně že jsme v plusu. Tak, já se pojedu podívat, jak je na tom, nesmím nabourat. Já se půjdu podívat, no a stejně jsem naboural, ale vidíte, tak jak se to nazvedlo. Já vám schválně, ukážu do něj schválně nabourat, možná budu úplně nervní a budu se z toho vymotávat, ale vidíte, co se stalo, a prostě mně to přijde naprosto nereálný, že vyjedu takhle na ten. Nevadí. Myslím si, že hra je reálná dost, akorát asi neměli ještě dostatečný engine, dostatečné zkušenosti na to, aby vylepšili i toto. Tak, můžeme to nechat klidně spojený. Tady to už máme hotový. No, jakž takž teda, trošku to odfláknul, ale dobře. Takže my si zatím můžeme hodit tady ten pluh semka. A z jaký strany se pojí tohle? Jaký? Ty z týhle? On takový pocit, že ano. Určitě ano. Tak. A teď já teď nevím, já tam nemám to hnojivo hlavně, takže my ho ještě pojedeme nabrat, uvidíme, kolik toho stihneme za dnešní díl. Je to jenom gameplay, taková ukázka této hry, kdo ji nezná, tak určitě budu rád, když se podíváte. Máme ještě nějakých, já nevím, 7 minut, aby to bylo nějakých 20 minutek. Nechci to dělat zbytečně dlouhý, jinak hnojivo by se mělo teda doplňovat tady, jestli jsem teď... Jo, zapnout, doplnit. Tak, teď si ho doplníme. Doplňujeme. A má to docela krátkou výdrž litrů, tady to nemá to takovou nádrž velkou, to jsem si všiml třeba až teď. Každopádně už máme plno a půjdeme se podívat, jak vlastně funguje to hnojení. Myslím si, že to hnojení není zase až tak důležitý a hlavně, jako samozřejmě pomůže to v nějakém tom rozvoji, ale no uvidíme. Tak zvednout a teď to zapneme teda. Jo, jasně, no, nám to dělá jakože takhle ty. Nevím vůbec, tak to počkejte, tak to, když to dělá až takhle, tak to určitě nebudu jezdit úplně na kraji, že jo, to by bylo celkem zbytečný. No, tak to hnojivo se dělá rychle, takže to si klidně udělám sám. Tak to můžeme nechat klidně dole, necháme to dole. Tak, začneme jezdit zase tady. Jinak určitě budu dělat i nějaký. Ne, já jsem to zvednul, omylem, to jsem nechtěl. Určitě budu dělat ještě nějaký gameplay na tuto hru. Nějaký pokračování, protože tato hra, myslím si, je celkem dost zábavná. Každopádně, ale tam už nám nestíhá dělat. Jsme ho dohnali. Takže já budu tady na kraji, abych mu tam do toho zase štolik nalez. No, to je akorát. Tak, jo, jedeme moc rychle, nesmíme přesáhnout, tady máte tempomat na dvojku, takže nesmíme přesáhnout 30 km za hodinu, pokud by tam byla jednička, tak nesmíme přesáhnout 20 km za hodinu, tak my to můžeme vypnout. Zatím teda máme to, co máme, a teď už by nám to teda mělo
všechno pomaličku růst. Tamhle na té půlce teda aspoň. Tak. Co my si tu ještě můžeme ukázat, jak tak přemýšlím, můžeme si ukázat tady ten telefon. Já tady akorát zaparkuju s tím hnojivem, rozmetačem hnojiva. Tak, pustíme to a jdeme. Tak, tady vidíte infolinka, máte tady kupování polí, aukci polí, zvýšenou poptávku, financie, blablabla. No, takže vysvětlíme si to na příkladu. Pokud zavoláme třeba na aukci polí, já jsem to ještě teda neskoušel, nebo to vám vlastně asi jenom vysvětluje, no každopádně, pokud dáme aukce polí, což je nápověda 3, tak si najdeme na aukci polí a píše vám to tady, že občas se stane, že nějaký pole je v aukci, že ho nemusíte kupovat za celé peníze, tuším, že? A to je samozřejmě výhodný. Já vám pojedu ještě ukázat, jak to vypadá. Tamhle rád bych, kdyby stihnul dodělat to pole, ale to se asi nestane do konce dnešního videa. Každopádně v příštím videu si ukážeme sklizeň. A ukážeme si, co se dělá po sklizni, protože to už dneska nestíháme. Tak, tady máme to pole, dáme koupit pole Erkem a vidíte nominální cena 102 tisíc. Já mám nějakých 12 tisíc. Samozřejmě, kdybych prodal asi veškerý ty zásoby, které tam teď mám, tak na tom tak nějak vyděláme, ale to je na díl a to bohužel teď v tomhle dílu určitě dělat nebudem. Každopádně, ještě co bych rád udělal, tak já to tady zaparkuju. Já mám takový pocit totiž, že čekejte, já tady takhle zaparkuju, protože pak budu používat tenhle nástroj šikovnej. Tak. A dáme si tap, což je taky obrovská výhoda této hry. Nemusíte všude pracně běhat a tak dál, dáte jednoduše tap a vidíte, přepne vás to do dalšího stroje. Takže já si přepnu do stroje, který je... Tady je taky nějaký pole, nějaká cisterna, k tomu jsem se ještě nedostal, tady taky něco. A to jsou všechny ty aktory, které můžeme používat. Každopádně, já jsem se chtěl dostat sem, do obchodu, s vajíčky. Tady místo na prodej vajec, víte, že jsem tady ještě ani nebyl, protože tady byl ten otazníček. Neseš-li nějaká slepčí vejce, můžeš je tu prodat. Jasně, jenže já nechci prodat. Já chci koupit slepice. A vůbec nevím, kde bych je koupit měl. Takže já se kouknu jenom tady. Jo, tady to asi nebude, to bude spíš v té vesničce. To bude spíš v té vesničce, no. Tak počkejte. Tak já tam zajedu jenom narychlo. Ještě máme trochu času, nebo trochu času, jako já nejsem nějak omezený, takže klidně můžeme natáčet ještě několik minut. A mám skvělou zprávu pro lidi z tohoto kanálu. Já jsem nakonec vyjednal partnerství, netuším vůbec, jak se mi to podařilo, ale to partnerství už mám od října. Mám spoustu výhod a tím je například naplánování, kdy vyjde video. No a ještě co bych tak řekl, tak... počkejte, já jdu špatně. Ještě co bych tak řekl, tak vidíte, že to mám od října, ani jsem vlastně nevěděl, že to partnerství mám, takže to je vlastně důkaz toho třeba, že to nedělám pro peníze nebo tak něco, to určitě ne. Každopádně, já to tady nevidím, já teď nevím, kde se ty slepice prodávají, já mám takový pocit, že tady byla váha, tady byl obchod. Já tady vidím jenom tenhle obchod a to není on. Zaparkujeme si tady, tak. Koukneme se sem, tady ale podle mě nebudou, tady jsou právě jenom ty stroje. No hala, vidíte. Starosti s vlnou, blablabla, přední plnič s vidlicí na slavníky, nemám, takže bohužel. Aktivovat nabídku a různé, ne. No, tady to není, no. Podle jo, je to tady, zvířata. Tak koupíme si kuřátka.
a koupíme si jich, já nevím, máme, dáme do toho ty 2000, to se klidně, to se tam ztratí podle mě, nebo nevím, dokud to půjde, tak budem dávat, abych měl, aby mi zbylo 10 tisíc rovných, nebo ne rovných, ale cca 10 tisíc, tak, takhle 10 tisíc. Jinak zvíře už máme v ohrádce, pokud bychom koupili stroj, dobře, nemůžu tady, pokud bychom koupili stroj, tak ten se nám ukáže tady a musíme si ho sami odvést, takže asi tak. Přemýšlím, jestli to tady nechat, asi to tady nech, ne, nemůžu to tady nechat, jo, můžu to tady nechat vlastně. Tak, já vám půjdu ukázat teda teď ty slepice, ještě si doděláme tu, to hnojení. Když už jsem vám to taky ukázal, takže vlastně bych vám to ani ukazovat vůbec už nemusel. Každopádně půjdeme se tam podívat, víte, mám teď přesně 10 tisíc, přesně to vyšlo, že skončil, když jsem měl 10 tisíc, no a tady už máme ty slepice, viděli jste předtím jenom kouta. Teď už tady máme i slepice, hezky nám tady kdákají a my jim vlastně tady na zemi se budou objevovat vajíčka a my jim ty vajíčka budeme sbírat. A pak je budeme jezdit prodávat právě tam, jak jsem vám ukazoval. Takže tam si určitě ten traktor nechám, protože je to zbytečný dojíždění, si myslím. Tak, a my to teďka tady zase nějak zaparkujeme, aspoň se pokusíme. Hop. A mezi tím, no to jsem trošku dočoupal, nevadí. Mezi tím teda dodělám to hnojení a to už bude pro tento díl všechno, takže... Hop. Ou, teď mě to vidíte, zase to je to, že se prostě srazily dva stroje, no, ono to trošku blbne, každopádně každá hra má své chybičky. A já si myslím, že tato hra jich nemá zase tolik, a myslím si, že je to peckový simulátor, takže určitě všem doporučuji, dávám této hře palec nahoru a samozřejmě budu dát, i když dáte i vy mně palec nahoru, protože mě to určitě podpoří v další tvorbě. Ještě jednou zopakuju, pokud máte radši livestreamy a nebaví, nebo máte rádi livestreamy, ne radši, tak určitě si dejte odběr i na mém kanálu Checkstream Big Head, kde už proběhly dva livestreamy, první byl takovej úvodní uvítací, ten druhý už byl normálně herní, je tam 52 odběratelů během dvou dnů asi, řekněme, jo, během dvou dnů. Což je hodně velká pecka, takže určitě všem děkuju a podpořte mě taky také na tomto kanále, protože zde budou vycházet právě tyto gameplay krátké, možná občas vyjde nějaká sérka, nějaký let's play, ale musím říct, že ten gameplay je takový lepší, protože stihneme vystřídat více her. Takže já s vámi pro tento díl loučím, já rovnou, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě dejte like, já si myslím, že když je to zadarmo, tak vás to nic nestojí a uděláte mi obrovskou radost. A uvidíme se zase u dalšího videa, nevím z čeho, nemyslím hnedka z tohoto, ale určitě se uvidíme, nebo spíš uslyšíme. Mějte se pěkně a nezapomeňte číst popisek s mým druhým kanálem. Čabás!